Ma boleh madu kiu jirop. Ty jsi tyhle trasu, mě já mám strašně spěhnu to prostě. Nemám rukavice. No, můžeš podat, že bejím čau ti, to je kendě, mám to. Auto! No, Kiko, můžeme natáčet. Ty si to už odkusil, já to nemám natočené, ještě. A povedz, že bejím čau ti, to je kendě, mám to. Daj, ještě, hryz. Ještě. Fuj, to je jak jabuko. Ještě, já mám slabý kus, já si šmakním. Tohle, daj. Ja to raz na to, ešte raz na to. Ja to cítim až v nose. Keby to padlo do vody. Dobre, ukončí to. Ticho,